čus. Jdeme navštívit Bohnický hřbitov a ty pojď. Je to Bohnický ústavní hřbitov, neboli hřbitov bláznů. Nic jiného o tom nevím, takže můžete psát do komentářů. Jo, ne, já si postupně budu vzpomínat. Tady je břečťan, který záhadně roste jenom tady a nepřesahuje jakoby hranice toho hřbitova. Wow. Nejsem botanik, ale asi je to zajímavý. To je zajímavý. A tady všude jsou hroby a někde jsou i hromadné hroby, kde jsou italský vojáci. Nápověda. Zemřeli na tyfus. Na tyfus zemřeli z nějakého tady. Jakoby ty vole máme úplně hovno informací. Prostě vole jsou tu pohřbený jako lidi, různí lidi. Jak vojáci, tak pacienti, tak sestry a personál a... A co to piješ? Já nevím, oni neměli sajdra, oni měli jenom jablečnýho, toho nechci. To tomu hrozně pomohlo. Je to strašidlo. Aha, kvízová otázka. Napište nám do komentářů, kolik lidí je tady pohřbeno, protože nemáme představu a nějak jsme to nezjišťovali. Teď někomu stojím na hlavě, ty vole. Tak nejsou tady náhrobky. Někde jsou, tam jsou. Jo? Hej. Co je tamhle to? To je náhrobek, ne? Tamto. Cože? Tamhle to je náhrobek nějaký, ne? Nebo to je větev? Nemáš brýle? Dolů a doleva. Tohle, co to je? Jo, tohle myslíš. Že to je náhrobek? No, jsem úplně slepá. A tady je pochovaný to. Nějaká významná osobnost. Je tady to vrah. Je tady údajný vrah Ferdinanda de Este. Ten atentátník? Myslím, že jo. Ale nevím kde. Nemá být někde v Srbsku náhodou? Tady je. Údajný vrah, ale. Jo, údajný. Nějaká konspirační teorie. Já nevím, já si nepamatuju informace. Nic. Co je to? To je šutra, v tom je nějaký kus kovu. Jsem šikovná, viď? To je zklamání docela teda. Ne, to je nějaký náhrobek, jenom nevíme koho a čí. A tamhle je taky další. Jsem si měla vzít brejle. To je všechno prázdný. Jak prázdný? No, že tam není nic napísané. Jo, počkej, tady jo. Tak co jsi tam našla teda? Jo, tak to už nevím. Ale teď jsem to přečetla. Anna Němečková zde odpočívá, ale nevidím rok. 1907 asi. Tak nám do komentářů můžete napsat, kolik náhrobků zde je, protože tady je jenom břečťan a pak je tady pár šutrů. Tady má někdo sváčů, ale nevím kdo, protože to nepřečtu. Sváčů? Ty vole, teď jsem to na tebe volala, vole. Aha. To jsou nějaký sezamový tyčinky. Musím být tak zedníček, vole. Pojďte, pojďte. 2 roky jsem dělal zedníček? To bylo v něčem. Nebo ne, možná jsem si to vymyslela, nevím. To bylo v nějakým tom. Jako pantomíma. Něco takového. Já tam nic nevidím. Tam je asi nějaký nápis, ale ten bude stejně blbě vidět jako všechny ostatní nápisy. Nič. Žádný nápis. Tady byl nějaký za bum, ale už tam není. Cože byl? Ahoj, já jsem Ká, já jsem herečka. Za a bum mám bum. skvělý vyjadřovací schopnosti. No jako za bum tam byl. Jako vytesaný. No.
Já nevím, co je toto, ale vypadá to velmi zajímavě. Je to zabřečtěnované celé. Nyní se blížíme k, dá se říct, že bývalé kapli, o který vím úplný hovno. To mluvíš jako do té plechovky? Ano. To je jako mikrofon, jo? Ano. Dobře. Víš, že máš mikrofon to? Dobře. Ano. Dobře. To nevadí. Já si potřebuji připadat důležitě. No, takže bývalá kaple, o který vím úplný hovno. Můžete si to vygooglit, nebuďte líní. Jediný, co o ní vím, že se tam konaly nějaký satanistický rituály. Ale nevím na jaký straně, no to obejdeme celý dokola. Pojďte! Kaple. Nic víc neřeknu, nevím. Jak se řekne o kobereček určený k modlení? To není modlící se, to by se modlil ten kobereček. Jaká rohožka. Já mám totiž skvělou výbavnost. Já totiž vůbec nemám psychické problémy. Výbavnost i výslovnost úplně úžasná. A napil s tím visí rámeček. To mi potom dáš fotku, až nebudeš točit zrovna. Je, ty jsi vždycky zarámovaná teď. Že? No. Jsem krásná jako obrázek. Chceš jít do sklepa? Tam se asi nedá jít. Jako dá se tam jít, ale nevím jak, ale jo, to vylezem. Ale necháme si to věci, když tak. Tak, tady se nachází zadní levý křídlo. Zadní křídlo. Zadní trakt? Ne. A to je ale jako vlevo vzadu? Křídla se jenom levá a pravá. Jakoby já mám jenom základku, já prostě nevím, vole. A tady je obrácený pentagram, takže vidíte, já jsem nekecala. Nemá jako přivapálit. Tak já nevím, co to je. Jdeme dál. A zde se nachází asi, teda předpokládávám, no jako pravé křídlo z pohledu toho, kdo tam jde, no. A nebo levé z pohledu toho, kdo vychází. Hlavně, že furt mluvíš do té plechovky, to je důležité. Nech mě být. A nech mě pít a už nemám co pít. Ne, tak prostě jako, víte, já mám taky idol a to je šopaholic Adele. Chápete? Co tam je? Míra. No tam je to levé zadní křídlo. Já jsem tomu zmatený. To víš, musíš mít takový dobrý orientační smysl jak já. To snad ani nejde. No, ještě tady je pravé přední křídlo. Prostě už s těma křídlama toho ne. Jako aby to pochopili, že jo, když nemáš toho blbýho drona, abyste natočili ze zhora a všichni to pochopili. To Tak jim musím vysvětlit, kde to je, že jo. Logický. Hovno, tak není, tak já se omlouvám, tohle už je přední vstup. Jenom je tady okno. To je vstup, jo? Ne, tam je přední vstup a tady je okno do předního vstupu. Dobře. Možná, kdybys to nepopisoval, tak bych se v tom vyznal víc. Kdybys měl drona, tak se v tom vyznají všichni. Tak a teď jdeme k tomu, ty jsi mi to nezjistil, já to nemám ve scénáři. No. To je něčí hrob, nevím koho. Ale je to hrob, kde údajně jako podle nějakých duchařů je největší jako síla. Tohle hodně Edu video, ano. Ještě mám jednu jako kvízovou otázku. Dolů do komentářů můžete psát, jaký mám IQ. Jo,
Je nějaká správná odpověď? Mě to zajímá, já to nevím. Jo, takhle, aha. Já mám pocit, že to je jako... Něco jako, když máš teplotu a pak pocitovou teplotu, tak No. jaký ty máš pocitový IQ? Já myslím, že tak jako 0,01 promile mám IQ. Jo. Počítá se to možná na procenta se to počítá, U tebe že? se to počítá na promile většinou. Kecáš, vole. Čím víc toho vypiju, tak tím víc mám IQ. No, to většina lidí. Že Si to jo? teda aspoň myslej. No, nevím, jestli jsem nezvolila úplně nejlepší cestu. Tady je hezký náhrobek. Ale opět na něm nic nepřečtu. Nevím. Má si kachličky na sobě. Že? Tak a teď se... Počkej. Šmenkni na mě. Teď se... A já nevím ke komu, ty vole. Blížíme se ke hrobu, který... Nevím, komu patří, ale tam jakoby odborníci na duchy naměřili největší... Míru aktivity ektoplazmický. No, přesně to slovo. Jsem viděl krotitele duchu, víš? Jako Kubo teďka jako nebuď kameraman, ale spíš jako, teda taky buď, ale vnímej, jako jestli cítíš nějaký jako vibrace. Jo. Ale je to poslední označený hrob, který je takhle v rohu. To bychom museli googlit, nevím, jestli stojíme u správného, ale teď jako když se zaměříš, Kubo, cítíš nějaký jako větší vibrace. Větší než normálně. Možná stojíme u špatného hrobu, já nevím. Já jako se nejsem jistá, jestli to tenhle ten hrob, ale ono možná to ani jako nemusí být konkrétní hrob, ale jakoby prostě tenhle roh, jo? Jeho východní roh, no. A mě už to nepůsobí, já už jsem tak moc posedlá, že už to jako nepůjde. Nevím. Cítíš? Jsi tak bezcitný, Jakube. Ale tam takhle, tady po té straně vím, že byly hroby, které byly popsané. Tady. Anna Perner. Mě by potom fakt jako zajímalo, kolik je tu dohromady náhrobků. Jsem chtěla říct náhubků. Máme, že tě na čas ztrácíme, vždyť se v nebi zas shledáme a věčně s tebou budeme. Krásné. Je ti něco? Bylo všetko? To můžeš nějak krásně ukončit. Ukončím to tím, že ukážu, jak jsem ekologická. Takže děkujeme za pozornost. Závěr, Kubo. Co chceme říct na závěr? Ty vždycky děláš jenom... Ne, počkej, musíš říct nějaký moudro, jakože takhle jako... Nějaký jako hodně moudro, jakože k tomu životu a k té smrti, že? No to jste dneska vymýšleli. Milujte se a množte se. No dneska jsme řešili jako smysl života, ale hovno si pamatuju, takže... Sorry. Dobré, jdu kouřit.